a po mnoha letech od původního návrhu se otevírá lávka přes Labe. Dojde tím ke spojení v místech před kongresovým centrem Aldis a na straně druhé se Škroupovou ulicí. Mimořádný význam bude mít hlavně pro bezpečnost chodců a cyklistů. Tak já vlastně ani nevím, kdy se začala ta lávka stavět, ale myslím si, že minimálně doplnila hezky tady tu novou budovu, takže se k tomu krásně hodí. A jako já tady úplně moc často nechodím, ale když takhle jdeme na procházku a je krásně, tak si určitě rádi zkrátíme cestu tudy a jdeme přímo tam, kam míříme a nemusíme to obcházet tam až na ten další most. Takže mně se líbí a myslím si, že bude sloužit dobře a že to za to stálo.